Tak a zde vám můžu říct jedinou věc. Pokud se zraníte a zraníte se někde mimo civilizaci, kde není daleko nemocnice, Bůh ví kde, tak se rozhodně podívejte na tohle. Krvácení ruky nelze nějakým způsobem zastavit. Lze jej jenom zbrzdit obvazem nějaké látky nebo kapesníku. Teď se na to můžete podívat, jaká krev je způsobila mému zranění. Ale moje zranění utrpělo minimálně 10 mm až na kost. Moje zranění je. Špatně jsem šlápl a zakopnul jsem a spadl jsem do střepů. A když jsem spadl do těch střepů, tak jsem si tak zarazil jeden střep do ruky, až mi začala hrozně silně krvácet. A teď nemůžu vůbec zastavit krvácení, budu asi muset jít nastavit do nemocnice, ale skutečně si s tím nejsem jist, ale budu muset. Je to strašně silné, já vám to ukážu, když vám to rozváží, jak to asi tak vypadá, zakrvácená ruka. Vypadá to strašně nebezpečně. Krvácí hodně. To krvácí. Pane bože. Celá ruka mi krvácí. Úplně jsem si ji proříz s tím střepem dotraseným. Ale necítím žádnou bolest, upřímně řečeno. Zkusíme zapalovač. Hej. Musíme krvácení zastavit zapalovače. Oh my god, krvácí. Ježiši Kriste. Krvácení nelze nějakým způsobem zastavit. Pane bože, to je krev. Oh bože. Krvácí, oh my god, hodně. Už nevím, co bych měl udělat. Je to jako jedno. To se mi stalo, že jsem si rozříct ruku pěkně. Ale do špicálu s tím jako nepůjdu, jo. Jen ať vykrvácím, vole. Omluvte, prosím, moji nepřizpůsobilost. Nic jsem neudělal. Tak a zde vám můžu říct jedinou věc. Pokud se zraníte a zraníte se někde mimo civilizaci, kde není daleko nemocnice, Bůh ví kde, tak se rozhodně podívejte na tohle. Krvácení ruky nelze nějakým způsobem zastavit. Lze jej jenom zbrzdit obvazem nějaké látky nebo kapesníku. Teď se na to můžete podívat, jaká krev je způsobila mému zranění. Ale moje zranění utrpělo minimálně 10 mm až na kost. Moje zranění je. Špatně jsem šlápl a zakopnul jsem a spadl jsem do střepů. A když jsem spadl do těch střepů, tak jsem si tak zarazil jeden střep do ruky, až mi začala hrozně silně krvácet. A teď nemůžu vůbec zastavit krvácení, budu asi muset jít nastavit do nemocnice. Ale skutečně si s tím nejsem jist, ale budu muset. Je to strašně silné, já vám to ukážu, když vám to rozváží, jak to asi tak vypadá, zakrvácená ruka. Vypadá to strašně nebezpečně.
krvácí hodně. To krvácí. Pane bože. Celá ruka mi krvácí. Úplně jsem si ji proříz s tím střetem doteseným. Ale necítím žádnou bolest, upřímně řečeno. Zkusíme zapalovač. Hej. Zkusíme krvácení zastavit zapalovače. Oh my god, krvácí. Ježiši Kriste. Krvácení nelze nějakým způsobem zastavit. Pane bože, ta krev. Oh bože. Krvácí, oh my god, hodně. Už nevím, tyhle, co bych měl udělat. Je to jako jedno. To se mi stalo, já jsem si rozříct ruku pěkně. A do špicálu s tím jako nepůjdu, jo. Jinak ti krvácím, vole. Omluvte, prosím, mě nepřizpůsobilo. Nic jsem neudělal.